Servus a vítejte. Máme čtvrtýho člena skupiny, což je super. Někdo by ovšem mohl namítnout, že má drogovou minulost, ale přece každý děláme chyby, ne? Například já jsem udělal jednou obrovskou chybu, do dneška ji lituju a není nic, jak bych tu chybu mohl odčinit. Jednou jsem totiž přešel silnici na Červeného panáčka, což mě trápí a nejspíš bude trápit do konce života, ale tím chci jenom říct, že jsme lidi a chyby jsou přirozenou součástí našeho života. Kdo nedělá chyby, ten se prostě neposouvá, OK? A navíc drogová chyba, ta vás posune hezky do výšin, ale teď už teda můžeme zkusit jednu věc, protože vzhledem k tomu, že ve třech mi to nevyšlo a vzhledem nebo a důvodem byla právě obrovská v klidu. Tak, jedem. No nic, necháme ji teda. Zkusíme, jak na tom bude. Jak počkat, zkusíme teda trošku. Ty vole, to jsou A kruci, pojď sem, ty smrade! Kurva, pojď sem. Tak, zatím zkusíme jenom lehce. Postupně. Tak. To by šlo? Útok. Běžná střela. Jasný. Ty kráso. Holka, ty seš boží. Hej, počkat. Ale dáme tě trošku blíž, kámo. Vydrž si na svoji šanci. Každej musí na svoji šanci počkat. Akorát mě sere, ty vole, že... Já tady, tyhle nevidím. Hohou, jseš v prdeli, kámo. No nic, hele, jdeme na tohle. Dáme tam silnej, jasný. Dobře. A... Zkusíme, ale jo, dáme běžnej. Prostě ho majzni holí. Tak. Ten se z toho nevyhrabe. Předpokládám, že se z toho nevyhrabe. Vole, můžu nějakým způsobem měnit? Počkat, tak jsi na tom. 60, 60, 60, 55. Počkat, co takhle? Jo, nandala jsi to tomu sudu. No. Ale potřebujem tohodle. Pořádnou bombu, to je ono. Pěkně. Kruci. Dobře. Ty vole, běžte do prdele, vole, kreténi. Tak, mají z něho takovým způsobem, že se z toho posere. Ty vole, 7 jenom, jo? Dělá si srandu. Ale počkat, zkusíme tohle. No tak. Dobře. Ty vole, to je taková děvka, tohleto, typi. Hej, počkat, zkusíme. Tady nemáme kouzla žádný. Tak proč máš na nějakou tu astrální, vole, energii, nebo co to je, vole? Počkat, běžnej. A zkusíme takhle běžnej. Dobrý. Tak, jak to zkusíme tady? Jasný, sejmi tohodle. Tyhle, ten musí dát 13, vole. Kurci! Hej, to jsou zmrdi, ty vole, že byste se na to vysrali, vy kundy, vole. Tady máte málo cílů, vole. Proč jdete všichni na tu jednu? Čuráci vyjebaný, vole. A? Debilové, vole. No nic, ale já jdu sem, prostě sejmem ho. Stejně, po tomhletom souboji, počkat. 5. Ty vole, můžu, kurva, do prdele. Hej, proč mi to... Aha, to je tady ten.
No nic, ako majzni. Nevím, co to jako je, vole. S tím nic neudělá, ty vole, to je super. To je super, ty vole, moc tě prostě nic nemůžu udělat. Počkat, ne, nic. Tady toho zkusíme. Jasný, sejmi ho. Je to idiot, co skočil do bažiny, já za to nemůžu. Tak, já si... Ty vole, vole, už zbyde 3, ty vole, do prčic, vole. To je tak na hovno, tohleto. Tak, pojď, kámo. Tak, pojď, ty seš taky mrtvej, vole, blbečku. Dobrý. Já si myslím, že... Jasný, maj z něho. Jako to budu mlátit tady, ty vole... Do prdele. Budu jako tady mlátit ještě tyhle, ty jo. Tak jo. Ten je mrtvej. OK, no. Tak pojď sem, kámo. Dobrý, přeskoč to, vole. To je blbec! Aha. Tak pastička, nebo tady ta bažinka přestala účinkovat, vole. Ty ve, co to kur... Počkat, já ti dám tady, vole. Když to sem ne... Ale jo, proč ne, vole, proč ne? Tak. Majzdem ho tady tím. Tam je větší šance do prdele, vole. No nic, hele, končíš, kámo, končíš, vole. Když já jsem tam mohl dát... No, to je jedno, máme hotovo. Ne, vydrž, kámo, vydrž. Ale vezmem si bodíky, nebo takhle, ne, nevezmem si bodíky samozřejmě. Tohle můžem zavřít. A kruci. Tak počkat, kámo, počkat. Jdeme do drožlešahu. Jdeme zpátky do drožlešahu, protože za první tyhle ty bodíky se budou hodit a za druhý tady není léčitel, do prdele. OK, v tom případě jdeme pryč. Já musím někam do obrany, že jo? Do obrany teda. Kde to je, kurva? Drol? Jdeme do drolů, vole. Kde je ten obran, vole? No, konečně. Potřebujem léčení. Všichni. Tak, akorát ona. Dobrý. Tak, já bych zkusil uložit, protože máme teda, OK, máme zase další souboj za sebou. Tak, a teď teda zkusíme ty vši, protože jako těch je fakt hodně. Jo, pokud, hele, zkusím jeden jediný souboj, pokud to nevíde, mrdám na to a jdem na hlavní úkol, jo, ale zase, jo, dobrý. What are you sniffing for? I smell something. But it's not the dragon. Does that mean the coast is clear? Not exactly. To je super, ty vole. Ne, tak docela, kámo. No nic. Ale jdeme. Jo, počkej, to seš ty. Ale kámo, nebo spíš to jsem já, vole. Tak. Tady to přeskočíme. A jedem. Tady se musíme zbavit těchto kreténů. Tak, počkat. Jaká, no to je jedno, já teda teďkonc tyhle ty, jasný, šoupni to tam. Co děláš, prdel, vole. Co děláš, prdel, vole. 80% a ty ho netrefíš, vole. 80 skurvených procent a ty se netrefíš, vole, do prdele. Tak to ne, vole. Tak, počkat, tady máme nějakou tu astrální, i když, počkat, tady, jak to je tady? No, já ale můžu jedině tohodle. Takže jdeme kouzlit, kámo. Hej, co? Tak všechno, jo? Tak pojď sem, kámo, a teď. Pěkný, chce to hlavně rozvahu. Chce to hlavně rozvahu. Tak.
já budu muset tyhle teďkonc doufat, že... Yes! OK, tak tady toho se vyhneme. Tady ta, ale tyhle. Takže teďkonc musíme tuhle. Jasný. Jak je to možný, ty vole? Co je to za píčovinu? Hele, 9. Ty vole, zkusíme to, zkusíme to. Do prčic, vole. Kruci, tyx, fagot. No, nevadí, zatím v klidu. Počkat, tady teda v pohodě. Tak, hele, normálně ho majzni. Normálně ho majzni. V pohodě. Ty vole, než se k ním dostanu, ty vole, to bude, no ty kráso, kolik jich je tady potom ještě, nějakých 30, OK, tak, mohl bych ty vole, kurva, se jako začít ty vole, tady, dobrý, v klidu, 16, tady, jenže tam se nedostanu, takže to bude muset zvládnout trpaslík, 9, super, a i trpaslík se vyhnul, paráda. Počkat, zkusíme semhle. Trefím? Netrefím. Prdele. No nic, tak počkej. Tak to přeskoč. Dobře. Tak, a co ty, kámo? Ne, to je trpaslík. Počkat. To znamená... Tohodle sejmem. Ty vole, on má ránu na 5, vole, to bych se fakt posral, vole, do prdele. A co tenhle ten? Můžeš? Počkat, tady to. Ty vás jim... OK, zkusíme to takhle. Next time. Jo, jasný, next time, příště, proč ne, vole, do prdele. Maria, 7. Tyhle, tady tu nedám, ale tady toho aspoň, tady tu vešku aspoň, jim, vole. Dobře, ty vole, dobře! Paráda. Tak, máme tady 2. Což znamená, hele, já můžu ty vole 35... Čkat. Ty vole, co to je, kurva, do prd... Ty vole, se to posrů, vole. 11. Tak, hele, dáme tohodle. Ty vole, teď dá za 10, vole. To není možný. Co tam? No, to je jedno. Ale můžeš? Proč? Kurva, já jsem nechtěl... Do píče. Jo, tady je ještě jedna. Jsem jí neviděl, do prdele. No, nevadí. To zvládnem. Kurva. Ale v pohodě. Zatím v klidu, zatím v cajku. Ty, jak je tohle možný? Super, ty vole. Super, vole. Proč ne, vole? Prdele, vole, 16, ale jdeme na tuhletu. 6, tak to je paráda. Počkej, do prdele, kurva, ty vole, kdybych to mohl tak aspoň otočit. Takhle, zkusíme teda tady kouzlíčko. 7, do prčic, vole. V pohodě, tak, tady dáme zase silnou. Kruci, on prostě nedá víc, ty vole. Ale. A k čemu mi to je tohleto, ty vole? Počkat, tady teda 4. Hele, dáme tuhle, vole. Jsi až prdel, ne? Já se poseru. Hej, zapte mě někdo, prosím, teď hned, ty vole, do píči. No. A jdem, vole. Super. Pokračujem, kolik jich tady bude kreténů. Ty pič. Hej, to si děláš. Co to ku... No, tak jako ty vole, může to fungovat, vole, do prdele, nebo to nebude fungovat. Do prdele, jsem idiot. No, nevadí, v klidu. To přejdem nějakým způsobem. A počkáme si. Tak pojď sem. Hele, je to čistě jenom pokus, jo? A už tak to máme uložený, takže v cajku. Takže všechno v cajku. Tak. Ty krávo!
Ty ve tam nalezli ku... tak to je pěkně v prdeli, vole. Tak to je pěkně v prdeli. No, ale tak počkej, do prdele, kurva, ono to nefunguje, vole. Ale my to tady musíme zabrat, jo? To je důležitý. To je důležitý. Tak, a teďko... tak to je super, teďko pojede jich 20 tisíc, vole. Vypadni, tak. Já nevím, jak... Ne, já to můžu, počkat, já můžu... Ne, takhle taky ne, takhle taky ne. No, to je jedno, vole, jebat. Tak, kámo. Šestnáct, ty vole, zkusíme, že bych zkusil tuhle. Zkusíme tuhle, jasný. Dobře. Ty vole, tak tohle bude blbý, ale... Jo, počkat. OK, střílej. Dobře. Co, až prdel, ne? Ale oni se tam nedostanou, to je v cajku, to je v cajku. Jo, oni půjdou, nebo nemůžou, nemůžou, vole. Tak, co seš, jo, trpaslík teďko jede. Teďko jede trpaslík, tak pojď trpaslíku. Nepotřeboval bych ale lepší. Dobře. Dobře. Prdel, já vám potřebuji ty vole nějakým způsobem, hele kámo. Potřebuju trošku, aby se vynasnažil, vole, aby se fakt vynasnažil, vole, kámo. Tady ten, tady to kouzlo vyjebaný, jo. Aby ti kurva vyšlo, vole. Yes! Yes! Uhu! Paráda. Tak, pojď, kámo. Co ty? Ty jsi až tady, počkat, tady. Jaká jde teď konc, vole? Já bych se mohl podívat tady. Támhle ta. Pff, asi sem nedostane, pokud teda nesejmu tuhle. Tak, hele, jdeme na tuhletu. Jdeme na tuhletu. Asi tady rozmlátíme. Ty vole, ona zase zbyde. Kráso, vole. No. To není úplně dobrý. Počkat, můžu někoho? Nemůžu. Ale zkusíme. Ne, nemůžu. Hm, tak nic, no. Tak čekej. Tak, čekej, kámo. Tyve, tady tak... Zkus to znovu. Ne, jo, to seš ty, kámo. To seš ty, kámo. No nic, hele. Dobrý, v cajku. V cajku. Už schází jenom 2, 5. OK. Docela mi to vyšlo, ty vole. Doufám teda, že... Kurva, já už nemám, tak to je super, ty vole. Tak nic, kámo, tak budeš muset počkat, vole. Ale blbost. Tak, jak jsme na tom tady? Jo, to by šlo, to by šlo. Sejme. To hej, to není možný, vole. To je fakt tak naskriptovaný, vole, aby mi to prostě nevyšlo, vole. Uni. Tak, tady. Kurva, počkat. Hej, moment, moment. Já to budu muset fakt zkusit. Ale to je jedno, vole, mají z něho. Já šprděl, vole, do píči. Hej, tohle mi fakt sere. Tohle mi fakt sere, ty vole. To je tak na píču, že bych se posral z toho, vole. Kurva. Aha, nemůžu. Tak, hele, prostě... Prostě ho mají z ní, vole, a ser na to, kámo. Dobrý. Tak, jak seš na tom? Ale budeme muset... Budeme muset majznout tuhle. Dobrý, v pohodě. Vyšlo to tak, jak to mělo jít. Tak, já jdu sem. A tady můžu. Počkat, co je teda tohleto? Běžný a mířená střela. No tak dávej mířenou, ty vole. He, píčovina, vole. He, taková píčovina, ty vole. Ale majzni tohle. Tohle stvoření po palici. A kdo pak je na řadě teď? Přímo já. Tak, to je tady. Jasný, tady bude silnej a je mrtvá. Ty vole, zapte mě někdo, fakt že jo, do píči. Prdele, vole.
Kur! Prdele, vole, bacha na to, kámo, bacha na to, vole! Dej tam běžnou, vole, to je fuk, vole, na to seru. Hej, kur... Moment. Hele, trpaslíku, vole, trpaslíku. Dej tam silnou. 7. Skvělý, ty vole, fakt skvělý, vole. Dobrý? Už jenom 3. Ne, už jenom 2. Par do píči, vole, kundo, vole. Tak. 5 anebo 5. Ne, počkat. Dáme obyčejný. Já se poseru. Ty seš, vole, lempil, vole, na entou. Ale dáme běžnou, vole. Já se poseru, vole. Tohle je banda, ty vole, že bych se fakt posral, vole. Tyve, tenhle se netrefí, vole. Tenhle, ty vole, majzne... Ty vole, já se z toho poseru, vole. Já se z toho fakt poseru. Teď dá 13, vole. V klidu, jo? V klidu. Konec tahu, já nemůžu. Takže, co seš ty? Jo, trpaslík, dobrý. Trpaslík, kouzelník. A kurva, kolik jich je tady? 5. A tak jako mohl bych to. Tohle by mohlo vyjít, tyva, tohle by mohlo vyjít, kurva. Je to sice dlouhý jak prase, ale mohlo by to vyjít. Já tady doufám, že mi tady nic nespadne na palici, ty vole. Protože jestli jo, tak to bude průser jako svině. Tak pojďte smradi. Tak se trošku přibližte, ne? Tak ale, jo, aha, ona ještě může totiž, vole, ona ještě může o jeden, vole. Dobrý, hele, trpaslíku, sejmi ho. 95, počkat, tady teda obyčejný, běžný útok 2 zbraněmi a... Tak je to jasný. Hele, ty než se dostaneš, vole, do hry, kámo. Prdele, počkat, já to udělám takhle, ale jo, To snad ne, vole. Já se poseru, vole. Hej, do... To není možný, vole. To prostě není, vole, kurva, možný, ty vole. No. Ty vole. Dobrý. Všechno v cajku. Aha, já se tam netrefím, vole. Takže, no nic, jdeme sem. Ne, no, ale co, teď už to tam spadlo, takže to tam spadnout nemůže. Můžu trefit? Ne, nemůžu trefit, nevadí, ale... kdo teď? Trpaslík. OK, silnou. Jasný, dej tam silnou a Ty vole, říkám silnou, ty vole. Počkat, zkusíme tady kouzlíčko, 80, jo, zkusíme, vole. Akorát nevím, proč tady ta ženská má tu modrou energii, ty vole, protože, no, to je super, ty vole, to je fakt super, vole. Já tady budu muset fakt použít přední, nebo předvoj, ty vole. Dobrý, ale dej tam, co to je, ty vole? A normálně ho majzní, vole. Dobrý, další naholení. Nemůžete, co? Nemůžete, jenže já taky nemůžu, do prdele, vole. Tak teď já budu čekat, ty vole, jestli na mě něco spadne, ty vole. OK, trpaslíku, seš vybrán. A do píči. OK, na trpaslíka spadl šutrák, co to znamená? Že asi je mrtvej, vole. Počkej, můžu? Dobrý. To mě sere, ale, ty vole. To mě jako fakt sere, ty vole. No, teď se tam nedostanu, vole. No nic. Počkat, já jsem... Dobrý, já jsem chtěl zpátky, vole. Jo, tady přebíhej, ty vole, jak trouba. Počkat, zkusíme. Nebo doufám, že... Ne, já to tam nedám. Nevadí, tak nic, tak počkáme. Hele, že tak máme to uložený. Akorát, že, ty vole, já nevím, jestli se to dá vůbec předvídat, ty vole, ten pád kamene, vole.
Tak. Můžu? Počkat, má tady nějaký ty vole, jsou tady nějaký... Tyve, to snad ne, vole, to snad ne. Tak, dělej, kámo. Jsou tady nějaký ty vole klávesový zkratky. Dobrý. OK, tak jo, tak to zmáknem. Takže bych jako jenom tak jako zmáčkl ty vole, zmáčkl konec tahu a tady další šup. Po dvou ty vole můžu ubírat, to je super ty vole. Ale kámo, počkej, ty přeskoč tah. Ty pojď sem. A přeskoč tah. Ty... Hele, pojď sem. A přeskoč tah. Dobrý, teď už by to snad mohlo vít. Tak, pořádně silnej vole, 8, super, přeskočit, jasný. A tady ještě můžu přidávat tady ty kousíčky, no paráda. Zase ty vole, ona mu zase zbyde jedna ty vole, to bych se fakt vole posral. Hey, my axe! Didn't you say you rammed it into the dragon's flank? Must have been a louse's arse. I hate crypt lice. So, the dragon doesn't even exist. Of course he does. His name's Fornonfur. Come on, he can't be far. We don't have time for this, Norim. Oh, well, at least I've got my axe back. Cože? Super, ty vole, super! Takže... Drak... Počkat, jdeme teda do Mikaranomu. Ho na draka ukončeno. Bylo to tam? Bylo to tam nebo to tam nebylo? Hele, spadl na něj šutrák z takový vejšky. Potřebuji léčení. Jo, přesně tak, vole, všechny. Díky. Tak, jak jsme na tom teda teďko? Tak, inventář. Kdy pak máme... Sekirku. Ale tady, to si piš, vole, takže, tohle ti dáme, ne, i když počkat, tady to dáme pryč, úplně, jasný, tohle dáme taky pryč, a tohle dáme, já můžu mít jako, ty vole, Jan, jdi do hajzlu, já chci sekeru, vole, neser mě, vole, a ještě takhle, dobrý, nechci, vole, tak, to je dobrý nápad, kámo, ty vole, to je hodně dobrý nápad. Tak, jak jsme na tom? Počkat, tady máme, ne. Tady máme, počkat, do prdele, vole, tady to. Luk, ten je 17, to je stejný, že jo. Zranění, počkat, počkat, ne. Takže, tady ti dáme další šípy, jasný. Ať to máš všechno ty u sebe. A chananeche, dobrý, tak to jsou nějaký pastičky, nebo spíš teda ty jedy. Vrhací nože. Ty jdou k opasku jedině, že jo? OK, tak to si dáme třeba tady. Ale obvaz dáme sem a dáme tam vrhací nože. Ty, proč já nemůžu mít? No to je jedno, necháme ti jeden. Já jsem se teda ještě úplně nenaučil. Nenaučil zahodit, ale ne, ne, vole, ani omylem, vole, to tak prodám krátkej, protože máme tady ty asi tři luky a myslím si, že jediný co, tak vlastně možná tomuhle, ale ten má kopí, ten má hůl, takže v pohodě. Tak, tady ty. Takže já si myslím, že... Počkat, jak jsem na tom s inventářem? Nesená váha. Ty vole, tak to ani hovno. Tak, super, pojď sem, kámo. Něco ti prodám, vole. Takže léčivej, bla. Past na medvědy nepotřebuju. Tak, tohle zatím... Do píči, vole, to je tak... Já nevím, co se děje, vole, do píči. Tak, prodáme ti luk. Potvrdit. Ty vole, můžeš jít do... Pardon, já vůbec nevím, co se děje, ty vole. No snad to bude dobrý. Kuši, to si myslím, že asi taky ne, vole, takže počkat. Kolik za to dostanu? 2
zlatý, 8 stříbrných a jeden měďák. A on to prodá za 11. Ty kreténe, vydři dušská, vole. Tak, tohle ne, zásoby si nechám, díku taky, tohle to... Ne, to nemůžu, to si chci nechat, tak. A další luk, asi jo, vole. Tak, obvaz si nechám a tohle. Tak, máme teda docela dobrý za ty peníze, ty vole. Tak, já to teda uložím. Zase si přeuložím tohleto, aby potvrdit, jasný. A zkusíme teda ještě další, nebo ne další, ale hlavní úkol, jak to teda vypadá. Protože tady to bude ještě, ty vole, jako rozlehlý, jako svině. Ale jdem se zkusit podívat do chleba, chaleba. Tak, mučitelovo sídlo. Mě to, kurva, vole, brána sídla. No, tak to půjdem postupně, ty vole, pěkně postupně. Postupně dostaneme se do mučitelova sídla. A vzhledem k tomu, že... But for different reasons. You make it sound like we invented the tale. Never mind. Here we are. This is where your torturer lives. Let's get his head. Remember to give that head enough time to sing. I want answers. You and me both. Okay. Let's shut them up before they can sound the alarm. Cože? Počkat. Dnešní protivníci líčí pasti, jasný, chcete-li i past odhalit, musí vaše postava projít zkouškou dravčích smyslů. Abyste zneškodnili, použijte past jako interaktivní objekt. Pokud sami chcete položit past, přetáhně... OK, dobrý, tak to asi dělat nebudu. Tak, ale... Oni ty vole... Jo, počkat, tady jsou kreténi. Počkat, můžeš... A jak já to zneškodním? Nezneškodním, vole. Tenhle to neumí. Nevadí. Jdeme. Tak, OK, to je fuk, tady zastav. Tak, kámo. Do prdele, vole. Můžu to zneškodnit? Dravčí smysly. Aha. Dravčí smysly, počkat, použít. Aha. To je idiot. Hej, jak to, že on... No, tak jako... Tím líp pro mě, že jo? Nevadí. Tak. Ale. Tak. Hele, 95. Hele, kámo. Já srandu, ne? Hej, co je s tebou? No nic, seru na to. Tak, počkej si. Počkej si pěkně použít. Já nevím, jestli to... V pohodě. V cajku. No, do prdele. No nic, tak tady máš, vole... Ohýnek, blbečku. Tak. A ty ho doraž, kámo. Hej, ty vole, ty máš sekeru? Jo, on je tamhle ještě nahoře nějaký mamrt. Do pytle. Tak, počkat, jak to dáme? To si píš, kámo. Pěkně! Jsem rade! Tyve, to není možný. To není možný, vole. Ale víš co, kámo, ne, pojď ho praštit normálně, vole. Ty vole, mohl bys kurva... Ne, nemohl, vole, bys kurva, vole. Tak to nic. Tak nic, kámo. Tak. Pojď sem. Ne, počkat. Stůj. To je jedno. Pojď sem. Ne! Do prdele, teď jsem mohl ještě dopít, vlastně kokot, vole, do prdele. A tak teď jsem to posral, vole, teď jsem to posral úplně celý, ty vole. Ty už taky chcípni, vole, blbečku. No. A je to, sejmem tohohle běžnou, jasný, dáme tam mířenou, šup tam s tebou. Dobrý. O, kurva, vole. Tak pojď, kámo, tak pojď, vole. Tak počkat, tady toho, jo, toho ne...
Jak to, že ho nesejmu? To je taky idiot. Jak to, že... Hej, to není... To nefunguje, vole. Prostě to nefunguje, vole. Tak, jdi do hajzlu, kámo. Tak, teď já potřebuju... A potřebuji běžnej, vole, normálně. To si děláte srandu. Hej, kámo, to si dělá... To si děláš srandu, ty vole, kolik to má... Počkej. Ale sejmem tohle. Mhm, super. Ty kreténe, vole. Tak já to potřebuju, ale... Sejmu ho? Nesejmu. Tak nic, no. Počkej. Ne. Pojď sem, kámo. Pojď sem. A stejně ho nesejmu. Takže počkej. Tyve, to si děláš srandu. Můžu? Ne, nemůžu. Nevadí. Jenže on tam má stejně ty bedny, vole, kretén, vole. Ty smrade, vole. Kurva, mohl bych? OK, tak sejmi tohle. Jasný, mlaďte do toho. Ty vole, kolik to má, kurva. Můžu ho trefit? Nemůžu, vole. Tak to je super, ty vole, tak to bude mlátit, ty vole. Ty kráso, mohl bys, ty vole, už to změnit. Ježiš, ty jsi idiot. Ty vole, to není možný, vole. To není možný, vole. Novina! Tak pojď. Počkat, takže. Jenže já se k němu nedostanu, vole. Tak to zkusíme takhle ještě. Tyve, to není možný! Podělaná, vole! Ty kráso! Tak, tady máš, blbečku. Tak pojď, kámo. Já ti tady zatím zničím tuhle tu milovanou, podělanou, vole, skurvenou. Hej, to je tak skurvený. Seru na to, vole. Dobrý. Ale, majzni ho. Prostě ho jenom majzni. No vidím, a je to. Máme hotovo. Jdeme si ale vyléčit zranění. Kožený bod. OK, tak to si píš, vezmu všechno. Hej, počkej, jdeme zpátky na mapu světa, vole. Protože já potřebuji do mikramu a léčení a možná bodky. Podíváme, co jsme dostali za bodky, nebo co umí ty bodky. Tak, co pak tady máme? Bodky do robotky. Tak, jak seš na tom? Máme běžné 40-30. Tady hodnota zbroje plus 1. Ne, hodnota zbroje 0, takže to nic. Co ty, kámo? Jo, tohle je na hovno. 50, 10, 20, 10. A, tak to je na hovno. Co ty, trpaslíku? Neúplná, sada zbroje, dobrý, a ty? Tak to asi seru, vole. To můžem prodat, jasný, to prodáme. Yes. Tak, pochodeň. Asi prodám taky, vole. Tak, počkat, ne, nepotřebuju, tady potřebuju inventář, tak. A ty bodky asi taky prodáme, jasný. A tohle taky, kámo. Tak, super. Díky, kámo. Yes. Tak, léčbu, dělej. Všechny. Super, uložíme. Tak, paráda. A jdeme dál? Pokračujem. Ale zatím to jako... Zatím ty vole, to je hodně dobrý. Zatím se mi to hodně líbí. Když ono jako říkám si, jestli ono to bude pořád takhle pokračovat, ale... Jako zatím to fakt vypadá dobře. Musím říct, že jsem fakt jako udělal dobře, že jsem to začal hrát. I když, no uvidíme, ale... A kurva. Počkat. 1, 2, 3. OK, takže ty, kámo, jdeš
Já jsem nechtěl do prdele, vole. OK, hele, kámo. Vydrž? Ej, smrade, vole. Tak, tenhle půjde? Ne, nepůjde, tenhle půjde, teďko. Tak, pojď, kámo. Pěkně! A kurva, vole. To je vymrdanec. To je ale idiot. Já ho, kurva, zabiju. Aha, tak nic, vole. Dobrý. No, tak to je pěkně v prdeli, vole. Já bych měl jít, ty vole. Pěkně. Tak, pojď, kámo. Tak, pojď, vole. Do pytle. A kurva. Ty vole, na to, že seš... Hele, ty skončíš. Pěkně. Tak, kámo, co ty? Jak seš na tom? No, ale zkusíme to standardně. Dobře. Takhle. Šup, ukonči to a teď jdeme na tebe, kámo. Teď seš mrtvej, vole. Na ten zvonek si zvonit neměl, blbečku. Na ten zvonek si zvonit neměl, srmrade. Ty vole, do píči, proč to kurva, ty vole, takhle blb... Pardon, já vůbec nevím, co se děje tady, proč mi to, ty vole, proč mi systém ukazuje, ty vole, 300krát, vole, že jsem zapojil sluchátka, vole. Dobrý, hej, ty vole, ten má ránu jak svině, vole. No paráda. Srp a kosu, beru všechno, vole. Tak, já si myslím, že... Jak jsme na tom? Ale já udělám možná blbost, ale jdu dál. Bez toho, aniž bych se vyléčil, protože... A, kurva. A, kurva, počkat. Jo, 4, dobrý. Hej, kámo, proč sem jdeš? 55, co to je za píčovinu? Ty kret... Ha. Ty vole, to je nějaký divný, vole. Hej, počkat, vole. Jedna. Jo, on je ještě ta... No ty pit. Tak to je v prdeli, vole. Tak to je hodně v prdeli. Dobře. Tak to je hodně v prdeli. A pojď, kámo. Teď už asi léčení budu potřebovat, vole. Ty kráso. A, do prdele. Vykret... No dobrý, tady se... A, do pytle, vole, to je idiot. 55, 80, hele, dáme to tam. Pěkně! Pěkně! Co tenhle, 14. Ale jo, zkusíme tohodle. Zkusíme tohodle. Ty vole, já se z toho poseru, fakt se poseru, ty vole. Jedna, vždycky, vole, do pytle, vole. Já se z toho fakt posral, ty vole, fakt bych se z toho posral, vole. Hej, kámo, musíš... Vole, to je blbý, ale... Ale ty šmejde, vole, Co to kurva znamená, vole? Ty hajzle, vole, zatracenej! Nikdo se léčit nebude, vole, nikdo se tady léčit nebude, kromě mě teda samozřejmě. Tak, jak seš na tom? 11. Tady ten... Hej, dítě, počkat, já jsem přece bral... Že bych měl vidět to, ne? Že bych měl vidět jejich životy. Ty vole, tam jsou fakt ještě dva do prdele. No nic, ty končíš. Ty vole, ten, já nevím, co se naučil, ale ty vole, jestli fakt jako stačí získat zkušenosti, protože... Ačka, tak... Jdeme na to. Jdeme tady na ně, vole. Jasný. Tak, kámo. Potřebujem sejmout tohodle. Tak, pojď, vole.
Kdo? Tak, pojď, vole. Dobrý. Tak, super. Dobrá, co... Ne, hele, jdeme taky sem, jdeme dopředu. Jdeme prostě dopředu. Jdeme na ně, ať to teda máme nějak z cajku, nebo ať máme teda nějak jako dořešený, tak hele, kámo. Vy se směl uklidnit, vole. Ačkat, zkusíme teda mířenou. Hej, proč? Tak, kolik tebe uberu? Nevím, to je jedno. Tak, hele, kámo. Stěmují majzni, vole, a jedem. Tak, počkej, pojď sem. Potřebujeme trošku blíž dojít. Tak, teď už jsou jenom dva. Dobrý. Díky, kámo, to mi pomohlo. 8. Jak jsem na tom? 8. A tak, zkusíme silnou. Dobře. Ale... Tak, zkusíme mířenou. Dobrý. Ale šup, šup, šup. Ať to lítá, ať to sviští, vole, ať to sviští. Nemáme na to celý den, vole. Jseš na tom, 12. OK, zkusíme silnou. A teď pojď. A já ho netrefím, že jo. Dobrý. OK, nemůžeme pro ně udělat nic. To je dost blbý, vole. Kuše, šipka, léčivelek tvar. To se hodí. Tak pojď, kámo. Potřebujeme ale teďko zpátky, vole. Teďko potřebujeme zpátky, protože... Hele, samozřejmě půjdu i do skladiště. To je uhni mráčku, vole. Tak, jdem se vyléčit, ty vole, jako tenhle ten má, ty vole, jako... Tak, za prvý se teda koukneme na inventář. Jak jsme na tom? 78. Ty šipky, ty vole, jak ti ubývají šipky? 54. Tak, počkat. Ty, máme nějaký, počkej, ty vole, jo, nemám. Nevadí. Já jsem jenom zkoušel. Tak, tady. Kuši, co tady dostane z kuše? Vůbec nic, kosu. Tady taky nic, tady taky nic a tady taky nic, takže kosu a kuši můžu prodat. A jo, dobrý, takže kosu a kuši prodáme. Kosu a kuši, tak, uhni, tady šup, nepotřebuju, jasný, a tady, jasný, tak, zavřít. Máme? Nemáme. Nejsme vyléčeni ještě. Yes. Léčbu. Dělej. Šup, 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 šup. Všechny. Tak, super. Uložíme zase. Uložíme tady. Šup, šup, šup. Uložit. A jasný. Potvrdit. Tak. A ještě si dáme tu jednu bitvu ve skladišti. Uvidíme, jak teda bude probíhat. Nebo jak ta bitva pojede. Protože úplně zatím se mi nechce líst do... Ty vole, proč to kurva tady duprdalo? To nechápu, vole. To je jedno, vole. Tak, prostě ukonči tak, kámo. Ale prostě šoupni to sem. Jasný, dej tam mířenou, vole. Ty vole, 90% šance a já se netrefím, jo? To jako, kdo vymýšlel, vole, tuhle tu píčovinu? 95% šance a já se netrefím, vole. Děláte si ze mě prdel! Dobrý, hele, ukonči to, kámo. Nemá to smysl. Tak, dobrý. Hele, jedem. Šup, šup, šup. Ne? Jo, zkusíme. Zkusíme mířenou. Akorát, že... Počka, 3. Ne, zkusíme to takhle. Pěkně. A teď zkusíme tady kouzlíčko.
Tyhle, to je škoda. To je škoda, vole, do psí díry, vole. No nic. Super. Tyhle, přesně tři, to je nějaká blbost, ne? Jsi až srandu, vole. Už zase, vole! A goblin? You set me free? Yes? Yes? Co? Tyhle, to nevím, jestli je dobrý nápad, vole. Kruci písek, ale jo, tak ho pustíme. Proč ne? Třeba to bude dobrý skutek. Get out. Thank you, thank you, thank you, thank you. Oh, here, take a present. It's a bone. Oh joy. Not bone, his key. Mm-hmm. Greatest treasure in all of Sulak Princedom. Yeah, fine. Get lost, stinker. His key. No vida, takže super. Dostali jsme key. Další, super. Berem všechno. A co teď? Jako, nejsme na tom, jako, no, ale takhle, já si to uložím, nebo takhle, já vlezu zase zpátky do mikramu, nebo doběhnu zpátky do mikramu. Teďko já neprodám nic, takže když dám léčbu, tak to bude jenom pár, jasný. Tak, uložíme to. A zkusíme ještě nakonec této hry poslední teda bitvu, protože ta bude hodně zajímavá, si myslím, hodně možná těžká, takže ať to teda máme uložený až přes dvě pole. They say you always meet twice. You. Curse you. A kurva, ten idiot pustí tyhle ty píčoviny z těch klecí. Jo, jako bych to kurva neříkal, vole, do prd. Tak pojď. Počkat. Ne, nemůžu. Tak to přeskoč. Tak, co tady? Jasný, dej tam mířenou střelbu. Pěkně! No nic, za chvilku jsou všichni mrtví, chlapečku. Dupr! On je ještě tady, ty vole! A tady jsou dva dokonce. To si děl! Ty seš idiot. Můžu? Asi jo. Super. Paráda. No paráda. No tak to je nářez, vole. Ty kráso, ale tohle bude fakt těžký. Ale ty smrane, vole. Co ty tam budeš? Ty kreténe, vyvony! Píčus, ty vole, tak to zposral, vole. Kámo, kolik máš ty životů, vole? Miliony, vole, do píči. A zkusíme takhle, jo? Ať teda máme skrku... Mohl by mě někdo prosím zabít teď hned okamžitě, vole, do píči. Jo, super, ty vole, super, vole, perfektní, vole, do prdele! Taková skurvená píčovina, vole. Ale dáme tam ještě jednou tohle kouzlo. Dalších 8. OK, ale půjdeme asi do pytle, vole. Ten má 8. Ty smrade, vole, ty zas budeš... Ty kreténe, vole. Já tě, kurva, zabiju. Počkat, tady ten, ale 8, 1, ale zbavíme se tohodle. Paráda. Tak, zbavíme se tohodle. Yes, super. Tak, ještě tady ty jako mají ještě pořád po 20. Tak, pojď silnej. Pěkně, tak. A pojď, kámo. A prdele, tak to jsem posral, nevadí, to se stává. Ty idioty, vole. Jdi do prdele, ty kreténe vyjebanej, vole. Jsem určitě dal... Počkat, ty vole. 20. Ok, to asi jedno, vole.
Co kdybych šel na tebe, ty zmrde, vole? Ty se nenecháš, píčo, vole. Jak když musím sejmout tady ty kretény, vole? Jasný, dáme mu tam... Aha, tak já můžu na tohle jedině. Do psí díry, to jsem měl vědět, ty vole. Dobrý, nevadí, nevadí. No tak, kámo, kámo. Prdele, vole. No tak nic, uvidíme, no. Tak se prostě tady budem hold prostě přetahovat, vole. Tak, počkat, na tebe můžu taky, ty vole. No tak to je jasný. No tak ale, já ho nesejmu, jo. A ho sejmem tímhle tím, vole, já to... Hej, můžeš? A jdi do prdele. Tak jdi na tohohle, vole, to je fuk, vole, já na to seru. Hej, kolik... Hej, ty černokněžníku, běž do prdele. Já tě, kurva, zabiju. O, jen počkej, vole, jen počkej, ty zmetku. Tak, šup, 85, takže seš mrtvej, blbečku. Nejseš, vole. Tak, jak to je s tebou tady? 7. OK, hele, tak tohle sejmem. Paráda. No jo, klidně si blbni, vole, mě to fuk. Tak, ty seš taky mrtvej, kámo. Super. Teď najednou, ty vole, to je na 13, ty vole. Běž do prdele, ty kreténe vyjebanej, vole. Tak, počkat. Takže mířenou, vole, samozřejmě. Na 7. Ty vole, je mrtvej. Co teď uděláš, blbečku? Ha? Co uděláš teď, ty blbečku? Počkat, jak to tady vypadá? Můžu? Počkat, můžu? Je ono. Ale to je ta astrální, že jo? Tak, pojď holka. Tak, pojď holka. Tohle musíme... Ty vole, kurva, můžeš... Já na něj nemůžu jako jít. Znáš strandu, ne? Tak, nic, no. Tak na to serem. Počkat, já půjdu sem odsuď. A... Ale hovno, přeskoč toho. Tak, pojď, kámo. Tak, pojď, kámo. Ty vole... Pěkně! Tak, pojď. To je on, čo? Jseš mrtvej, vole, blbečku. Jseš mrtvej, blbečku. Tak, mířenou. Ty vole, 35, nebo kolik tam bylo. Takže jo, 35, ty vole. Silnou 35, 60, ty vole. Hej, to je nějaký fakt debilní. A jdi do prdele, umla... Really, vole, really, vole! Dobrý, tak ho ustřílíme tady, vole. Počkat, já ho potřebuju, ale živýho, vole. Není to úplně kontraantiproduktivní? Ty vole, to není možný! Sejmi ho! A, hele, ještě jednou, kámo. Ještě jednou, kámo. Dobrý! Right, Baldy. Now you're going to talk. All right. What do you want? What did you do to my sister? We tried to heal her. Heal her? Of what? She wasn't sick. Unlike you, judging from your face. Watch out who you associate with, Point Ears. Your enemies might be closer than you think. Co to je za ptákovinu? Co to meleš, ty ve? Ty máš taky nějaký, vole, pomatení smyslu, ne, vole? Why did you torture me? Ask your friend Lysander. He only asked me to squeeze a name out of you. What bloody name are you talking about? If I knew that, I wouldn't have needed to torture you. I don't know anything about a name. So, the whole affair is based on an ugly misunderstanding. And we should make up over a batch of Grangorian treacle tarts. To víš, že jo, vole, blbečku. Where's Lysander? In Mengbilla. What's he doing there? I don't know. Ty vole. Další těžký rozhodnutí, ty vole. OK. Já si myslím, že je potřeba stejně jako v Dishonored prostě mučitele zabít. Pokud prostě někdo
je mučitelem, tak je dobrovolně, i když ho prostě do toho někdo nutí, takže sorry kámo, ale nemůžu tě nechat jít. Ask the gods about the name then. A book? Can any of you read? The 13 encomia of the nameless one. Would you believe it? We stepped into a rat's nest. Rat's nest? The nameless one is the banished god, the source of all evil in the world. The rats serve him, or so it says. Listen to this. And his age will come. His eyes will unite the world. His hand will once more raise it from the ruins. The lambs are rising against the wolves, and his whispered word fills the heart of the pious and the blessed. Quiet! The golden dragon speaks from that book. But if the torturer is a follower of the nameless one... What does that say about your friend Lysander? What's this crimson liquid? Smells of laurel leaves. I don't smell a thing. What's the note on the bottle say? M is making progress. A sample of the new shipments, L. Perhaps a new love potion. Or a poison. Jo. Vždycky může být při tvorbě nebo při výrobě lektvaru lásky vzniknout, může vzniknout nějaký jed. Takže ty vole, super, nesená váha, super. Takže lektvar, kelmon nevím, co je, ale tak jako vezmu všechno, vole. What now? I haven't really learned anything at all. We're traveling on to Mengbilan, I am. I'm sorry we weren't able to help your sister. You want to find this Lysander, right? I'll come with you. Maybe I can find out what they did to her. I owe her that much. OK. Počkat, vaši kouzelníci se z knih mohou učit nová kouzla. Jaké kniha obsahuje, zjistíte z jejího popisu. OK, chcete se kouzlu naučit, zvolte postavu a klikněte na knihu pravým tlačítkem. Svazek může použít jakákoliv postava s magickými schopnostmi. Kniha však ztrácí na peněžní hodnotě. OK. Takže kam teda se mám teď dostat? Jo, sem musím. OK. Tak moment, ale počkej, já si to jenom uložím. No, neuložím, ale protože tam zase začne nějaký rozhovor určitě, že jo. Planning to get across the border anyway. I'm sure our charming guide knows a way. Well, since the pestilence rose up around Drunadet, the only usable path is the log road, past the fortress of Morbal. Do you think we can just slink past there unseen? Take us to Morbal, then we'll see. Farewell, little sister. I'll find a remedy somewhere. Je to fakt jako perfektní. To je fakt jako pěkný. Počkat. Nejdřív se teda vyléčíme. We need a healer. Looks like it. Všechny? Jasný, paráda. Tak, uložíme to. Počkat, takže. Za prvý, já bych teda asi už mohl, počkat, se to obnoví 20 astrálních bodů. Kost, údajně klíč k největšímu pokladu. V suhuláckém knížectví. A co tady? Karmínová, úkolový, tohleto... Počkat, to znamená cena aktivace 100. Počkat, použít. A to zkus, i když máme to uložený, potvrdit. Jo, použil jsem tohle a jak teda? Tento hrdina už to kouzlo zná. Aha, to počkat. Magika infrakta. Pro mě nejvýznamnější kouzlo o obrané magii. Vydání magie. Formuly kouzla, jasný. Mám povědomé za revoluci v obrané magii, protože toto kouzlo lze použít k odstranění účinků všech existujících kouzel bez ohledu na jeho druh. Dobrá, já si myslím, že kouzla se může naučit pouze kouzelník, super, takže tadleta... Ačkat, potvrdit. A... No, necháme to být. Počkat, načíst. Já teda načtu takhle. A
Já to teda tady ukončím, protože jsem to nějak protáhl, ale prostě teda jsem chtěl dokončit tuhletu misi, takže se omlouvám. Díky moc, že jste se podívali, doufám, že jste se pozdružili. Začalo mě to fakt bavit, takže si myslím, že teďko už nebudu rozjíždět žádný nový série, než dokončíme jednu z těch hlavních 4 sérií, co máme. Takže díky ještě jednou, díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus.